Krásný den, milí diváci, s radostí vítám ve studiu manželé Křížovy Irenka a Karel. Dobrý den, buďte u nás vítání. Dobrý den. Dobrý den vám všem. Už jsem se na vás moc těšila. Naše informace jsou vždycky nesmírně obohacující a pozbudivý. A myslím, že dneska pro nás máte další hodně pozbuzující informace. No, dalo by se tak říct. Určitě ano. Protože... A mimo to teda ještě pozvánku, že jo? A k tomu se dostaneme. Určitě. Bychom nejdřív chtěli poděkovat až Alžbětce i cestám k sobě, že jste nás pozvali. Takže, že se budeme moc podělit o to, co nás naplňuje a čím jsme prošli. Moc rád, že se stalo. Vzájemné sdílení těch prožitků, které teď vlastně jde internetem a všude, je toho tolik, že jsme tuto příležitost, nebo čekali jsme na ní, protože jsme potřebovali taky jako se podělit, jelikož se to odehrálo tolik, a zároveň tam jsou velice pozitivní momenty, kterých není nikdy dost. A myslíme si, že ten dnešní nebo letošní rok jsme všichni jako měli... Prošli pěknýma turbulencema. To se dá hodně výživné, ano. Výživné, překotné. Ale držíme pozice, jak se říká. Pozice držíme. Mimo jiné mám vlajku v batohu, kdyby mě chtěl někdo vyzkoušet. Jsem připravený i s prutem na ryby. Ten mám zase v kufru, takže jsem pořád připravený. Ale jsou tady samozřejmě momenty, na které jsme čekali, protože za tu dobu, co sem jezdíme, tak jsme si mnohokrát říkali, že to duchovní probuzení nebo to nastartování lidí do nějakého větší vědomosti, že by mělo přijít a vlastně přinést to občerstvující znovuzrození nebo uvolnění, nebo nějakou uvolnění se od těch pout, která vlastně jim způsobuje nebo připravují nám všem připravují a způsobují ti dnešní vládci a ty zprávy a všechno, tady ty mediální věci, který nemá cenu vůbec rozebírat. Tenhle ten proud můžeme nechat běžet, to je příběh, který prostě nějak běží a my musíme tvořit a vytvářet nové příběhy. A my v něm určitě dozráváme a poznáváme vlastně, kudy jít a jak s tím pracovat, jak s tím naložit. Mm-hmm. A určitě to, jak se zprůchodnit vlastně pro to dění a pro to světlo, které vlastně přichází v tuto dobu jako velká pomoc. Takže vnímáme, že vlastně to všechno, co se děje, je vlastně očistný proces, který slouží nám všem určitě k velkému probuzení. Takže prožíváme to sami na sobě, věříme, že, nebo víme, že i kolem nás se děje spoustu jako velkých prožitků a velkých věcí. Ale je to vlastně, jako cítíme aspoň sami u sebe, že je to proto, abychom vlastně zprůchodnili, byli těmi prostředníky nebo těmi, skrze který proudí vlastně to světlo sem a můžeme ho kotvit vlastně pro ostatní, kteří to třeba potřebují, kterým můžeme nějakým svým vlastním, který vlastně záření, které jako jde z nás, tak abychom mohli tím pomáhat druhým lidem. Ono je to tak z moudrosti zařízené, že každý máme vlastně v tom svém druhu určitý proud lidí, který můžeme oslovit, takže jako určitě věříme, že i všichni, co se na nás koukají, tak prožívají mnoho určitě podobných věcí. Takže jde o to probuzení, přesně tak. To je vlastně podstata toho všeho, co se děje. Ano. Transformace jako taková, aby se probudilo lidské vědomí. Ano. Tak. To jste řekla krásně, že to vědomí je vlastně... Zásadní tady. Zásadní. Proto sem chodíme. Ano. Proto tady prožíváme všechny své lekce. Přesně tak to je. Mnoho lidí si možná klade otázku, a i my jsme to prožívali, ale klademe si taky často, že když jsou ty náročné chvíle, náročné momenty, když je člověk třeba mrzutý, nebo má nějaký splín, nebo řeší nějakou hlubokou vnitřní otázku, která ho provází vlastně třeba už od malička. A teď jak to vyplavuje, ty naše programy a ty naše různé bolesti, které si říkáte, to už je za mnou, to už tady dávno, to už mám vyřešený. Tak člověk zjišťuje, že to vyřešený nemá, že ono to má ještě nějakou jako podvrstvu a pod tou vrstvou je ještě nějaká vrstva. Že se k tomu musí vrátit a nějak se s tím vypořádat. Což samozřejmě vytváří tlak, vytváří to samozřejmě i určité dění kolem toho člověka, ale přece jenom, když ten člověk v sobě, jak bych to řekl, udrží to dobro
to pozitivní, to dobro, to, tu naději, že to bude dobrý, že to zvládne, že se tomu zároveň ani nebrání tolik, že on to jako trošku musí přijmout. Staly se věci, udělal jsem, prožil jsem, ano, takže hodně tam je i odpuštění, člověk to opravdu musí pustit, musí to pustit, musí možná i poděkovat, někdy se to divně říká, takový to, mám děkovat za takovouhle věc, co se mi stala, to je velice těžký moment, který úplně ho chápu, úplně chápu, není to pro nikoho snadné, ale z toho potom pohledu, když najednou vám je dopřáno, že si můžete uvědomit, nebo že vám třeba ve snu přijde nějaká inspirace, nebo v prožitku někde v krajinou, jdete v procházce a vy najednou zažijete záblesk, skoro bych řekl, nějakého světla, který do vás jako vstoupí a vy najednou pocítíte být na chviličku něco, co jste potřebovali pro to nastartování. A toho se teď bude dít stále víc a víc. Lidé totiž potřebují, myslím, že teď je ta doba, kdy začnou stále víc potřebovat nadějnější slova a výhledy a povzbuzení, protože víme sami, že teď na internetu je desítky, možná stovky televizí, tisíce blogerů, všichni se ke všemu mají důvod vyjadřovat. Všichni se někam zvou na rozhovory. A kdo bude lepší? A kdo to? Takže si přetahujou. A takový to. Je to takový, ale i tohle to má svůj pohár, který jednoho dne asi myslím, že už přetýká. Protože lidi už těch zpráv mají taky tolik. Jsou přehlcení, jsou zahlcení. Už jenom štipkujeme. Tady slovo, tady slovo, tady slovo. Pak jsme říkali, a to mi nepomohlo, to neobčerství. Protože nejde se kolikrát do těch hloubek a do těch výšin, kde by člověk mohl získat odpovědi, ale zároveň takový to pohlazení nebo takovou tu důvěrnou spásu, která vám šeptá nebo která vám přichází do srdce, že to bude dobrý, že to zvládneme, jenom to musíme vydržet, jenom musíme pokračovat dál, neustoupit. Ano. Ani opít. Nevzdávat to. Přesně. Možná známe ty pohádky o tom hloupým Honzovi, nebo i v českých pohádkách to někde je, kdy mu nějaká ta babička doporučí, musíš přejít přes tady to území a často tam říká, ale nesmíš se ohlížet a nevracej se. Ano. A teď on jde a teď slyší nějaký ty hlasy a má chuť se ohlídnout. Mm-hmm. Nesmíme. To neznamená, jako, že by se člověk jako neměl ohlídnout na ostatní. To ne, to je jinak myšlený. Tady to jsou takový ty našeptávači v tom neviditelném světě. Takový ty furie a tady ty různý, co nás přepadávají, a ty hloupý myšlenky. To způsobuje ten strach vlastně, že? Přesně. To je takovej. Takže projít tady tím územím a myslím, že ten rok byl o tom, že jsme jim procházeli. A stále procházíme. Ale že teď už jsme ve fázi, teď jsme se dostali do bodu a možná právě tím dneškem, jak jsme si povídali, tím slunovratem, tím datumem, že přešli jsme určitou hranici a teď vstupujeme do zcela nového území. Nového období, kdy naše pole, teď bych to řekl, naše vnitřní pole, jsou dostatečně zoraná. Mhm. Všechny ty bolesti, zkušenosti a trápení. Si představte, že nás to tak jako skypřilo a zoralo, obrátilo na ruby. Jako když vidíte ten traktor, jak on jede a on obrátí tu hlínu a nahoru dolů vyvalují se ty balvany zase. Jo. A tady to, když si říká, no to vypadá hrozně to pole. Samá překážka, přesto bych měl projít. Jo. Pak on to objede znovu, uhladí to nějakým jemnějším nástrojem, pak to znovu uhladí, až najednou teď si toho všimněte. Projíždíte autem, podívejte se na ty pole, jsou krásně učesaná, krásně vyhlazená. A tohleto bych přirovnal k tomu, že to jsme teď prožívali. A teď se dostáváme do bodu, že teď jsou ty naše duše, ty naše vnitřní pole opravdu uhlazená a připravená k nové sedbě. Protože tím dnešním úplňkem a ten úplněk vlastně znázorňuje uzavírání kruhu. Do úplňku vždycky se naplňuje kruh a už ten dnešním úplňkem nastává nový kruh,
nová cesta s naším novým zoraným polem. A když jsme si povídali spolu, co i vy jste tady zachytili ve své duchovní práci a co jsme ještě vlastně přinesli za nové informace, které se k nám dostaly, které se s váma rádi podělíme, tak ne, že to přichází, ale že to vchází. Ale ono se to děje. Už se to děje. Už to nastalo. Přesně tak to je. Tak. A to neznamená, že to už nebude bolet, nebo že to ještě něco nebudou dozvuky, ale už se to děje. O to víc právě člověk bude muset jako být k tomu nápomocen, aby vlastně ty věci, které jsou ze světla zaslíbené, tak aby vlastně člověk byl připravený a jak jsem ji říkala, aby byl vlastně tím průchozím nástrojem pro to, aby zachytával vlastně to, co je stvořitelem a tou boží vůlí vlastně jako přinášeno sem a abychom my se vlastně stišili, což tohleto aspoň pro mě bylo tohleto období hodně o tom stišení, o tom zvnitřnění, aby člověk opravdu jako tu svoji jezerní hladinu, kterou má uvnitř, tak aby vlastně úplně maximálně stišil a vlastně opravdu, aby mohl zachytávat to, co přichází z hora za ty světlé nitky, ale i vlastně kolem nás jsou vlastně ty, jak jsme si povídali, ty světlí bytostní tkalci, kteří vlastně ve spolupráci právě s tím, jak my jako nasloucháme a jak jsme s nimi, jako, jak se učíme s nimi být více propojení, tak se vlastně zjevuje i to vlastně, co teď vlastně člověk má udělat za ten další krok. Protože ono koukat úplně jako do budoucnosti se, jako tento, se v tyto časy moc nedá. Takže oba dva cítíme, že vlastně teď ten přítomný okamžik je vlastně úplně jakoby to, co vlastně bude následovat potom dál. No. Ten zítřek vlastně, který je nejblíž, kam člověk se má snažit, aby vlastně našlápl do toho nového dne právě tady s tím zachytáváním toho, co k nám jako promlouvá, tak naše ty kroky budou, doufejme, jako v té vedení tou moudrostí vyššího režiséra. Ale zároveň tím dobrem, které v každém z nás je. Mhm. Ono totiž, jestli můžu? Ano, určitě. Já bych tě neskákal do řeči. Ono totiž na zkušenosti. Víme, že jsme si také procházeli mnozí z nás obdobím, kdy jsme se chtěli propojovat, spolupracovat, sdílet a tak dále. Ale pořád se objevovalo to naše individuální já, ten náš individuální příběh, protože každý ten příběh z nás je trošku jiný. Jiné zkušenosti, jiné pohledy a tak dále. Ale to neznamená, že nemáme v sobě něco dobrého. To neznamená, že bychom nemohli v tom dobru najít k sobě cestu. Ale ono se o tom tématu toho všeobsáhlého dobra, často bylo téma všeobsáhlá láska nebo bezpodmínečná láska. A teď se totiž teď jde světem úplně jiný téma. To je to všeobsáhlý dobro, který jde za hranici času, za hranici náboženství, za hranici různých postojů lidí, protože mají postoje, jaké prostě mají. Ale to neznamená, že by v nich nebylo zrníčko toho všeobsáhlého dobra. Protože jako určitě, jako si člověk řekl, jako mnoho lidí si třeba položí, a jako co to je to všeobsáhlé dobro. Ale to je právě to, že vlastně člověk se musí opravdu jako oprostit od toho všeho naučeného a vlastně je to uloženo v té duchovní jiskře, která je v každém z nás a tam je vlastně to dobro obsažené. Takže vlastně to, když možná, jak jsem mluvila o tom, že člověk jako se stiší a vlastně ponoří se do té duše, která je vlastně naplněná tou moudrostí, tam jsou ty eony životů nebo několik životů nebo vůbec to poznání v každé té duchovní jiskře je vlastně jako daný to poznání lásky stvořitele nebo v té dokonalosti, v které jsme byli všichni stvoření do jednoho, bez nikdo nemůže říct, že by o tohle tu milost nebyl, nebo že by byl ochuzen. Tak vlastně to je vlastně jako vítřenka, která možná teď jako tak začíná na úsvitu problikávat nebo zářit a člověk tím směrem jako najednou zaměřuje tu svoji pozornost, aby to vědomí se vlastně jako aha, tak tam je to, nebo jo, že to najednou jako vyvstane právě jako... Mně teď přichází obraz k tomu zoranému poli, protože když si představíte, že máte to zrníčko a máte ho v udusané hlíně, tak se mu těžce dere na světlo. A teď si vemte, že jsme zoraný těma zkušenostma, těma různýma bolestma, těma eskapádama, těma turbulencema, vším možným.
tak to zrníčko teď může krásně vyrůst ven v nás. A ono zase to tak děje. Mnozí lidé to cítí, že ten svět je vlastně jinak. Svět je jiný, že spoustu věcí vlastně není tak, jak se nám zdá. Máme pocit, že jsme úplně, že se to všechno jako tak proměnilo i v tom našem uchopování. Jo. Vnímání, to, co nás učili ve školách, neplatí. To, co bylo, neplatí. Tamto neplatí. Tady taky tak, jinak. Tak rychle taky se jinak. To mění. Ano, ano, ano. Že si říkáte, tak kdo vlastně jsem, co jsem, jak jsem, proč tu jsem, kdo to byl, dělat? No, kdo to byl, kde byl. A tak to je. Takže je to stav, kde vlastně jsme donuceni možná i tím naším, ale i našima jako naší vinou, že jsme zasévali. My jsme zasévali každou chvilku nějakýma svýma rozhodnutíma, myšlenkama, činama, ale jsme přišli do bodu, kdy nakonec jsme jenom donuceni být sami s sebou jako v tom nejčistším. Ty esenci. Tak. Jakoby toho bytí. Toho vlastně bytí. Oproštění, opouštět ty všechny. To, co má vlastně smysl. To je ten smysl, který vlastně jako potom dáváte do jakýkoliv vaší činnosti. To neznamená, že nebudeme pracovat, že nebudeme chtít hojnost. Vůbec. Dělejte, co děláte, jako žijte. Ale opravdu stále víc to prosvětlovat dobrem, protože to se nám potom milionkrát vrátí a zároveň ta proměna bude nastávat teď už neustále. My už to nemůžeme zastavit. Ano. Nikdo z nás. Přesně. Žádná vláda, nikdo, žádný vůdce, vojevůdce, vládovůdce nebo jaký, nemůžou to zastavit. Nemají na to žádnou páku, i když se to bude zdát každému z vás, že už jako to nemůžeme vydržet. Nevěřte tomu, protože jsou tady, jak jsem zmínil, zcela nové poznání o nových duchovních i, jak bych to řekl, přírodních, ale nemyslím přírodních. Zákonitých dějů. Ale bytostech. No, ale bytostech, které jsou připraveni nám pomoct, ale my je neznáme. My jsme o nich nevěděli. Víte, jaký to muselo být, když se v dávném Řecku a Římě vyprávělo o těch bozích a tady ty věci. Antika. To taky bylo samozřejmě jinak. A teď si představte, že v téhleté době na zem se přivádí něco podobného, ale takové vědění, které nám opravdu srovnává a vyrovnává tu cestu a to poznání, na co všechno se člověk může napojit a může získávat sílu, povzbuzení a bude se mu tkát život takovým způsobem, který by nikdo nevymyslel. A tak ono v té antice jako byly ty semínka nebo ty otisky ještě takový, jako že v tom se to odráželo vlastně, že jako Olymp, Valhalla, Asgard, že vlastně tady ty jako tady ty pojmy, které vlastně vidíme i v těch jako filmech, které vlastně ty režiséři jako ještě pořád jako otiskávají do toho filmu, tak ty jako formy. No, ale ono to opravdu takhle jako je, že tyto místa prostě tyto místa existují. Ale ne ty formy, jak to stvárňují často ty režiséři, tak je to úplně jinak jako. Tak. A nám se vlastně dostalo toho poznání, že máme takový úžasný zdroj, odkud vlastně čerpáme tyto poznání vlastně a i ty pojmy, že jako jsou Aglamové, Alfarové, Vajeneové, jo, to jsou vlastně všechno nová jména, které vlastně teď přichází skrze toto poznání, nebo spíš stará jména, které my teprve poznáváme. Přesně, to tak. Si myslím já. Tak. Ty už tady byly. Dávno existují, akorát my se teprve o nich dozvídáme. Dopracováváme teď konce k ním. Ano. A že někteří omilostnění lidé na této zemi, na této planetě, vlastně přijímají tyto informace a zapisují je a předávají je lidem. My to častokrát známe jako channeling, nebo že mají lidi otevřené vnímání duchovní, někam do nějakých úrovní a tak dále. A že jich přibývá, opravdu jsou, a zase. Někdo má sem, někdo tam, někdo tady, ale to jsou tak zásadně nové pohledy na věc, že my jsme třeba, nebo já teda prožívám i se ženou společně, i možná s pár přáteli, že se otvírají i stará témata, třeba o smrti, o smyslu života, nebo o hojnosti, jestli je to jako divný, jako být hodně duchovní a zároveň teda mít i hodně peněz a tady to. Tak se takovým způsobem, který doslova vyvrací všechno, co jsme doposud slyšeli a viděli. Aspoň teda pro nás, protože jako, a že jsme taky procházeli a četli jsme všechno možné a dívali jsme se na všechno možné. Takže jako musím říct, že je před náma mnoho úžasných věcí. Opravdu mnoho úžasných věcí. Máte se na co těšit. Všichni se máme na co těšit. A samozřejmě, když člověk chce, když nechce, dobře, tvůj příběh. Žij ho dál. Ale my už musíme jít opravdu dál.
my jsme v té pozici, že už fakt musíme jít tam. Přesně tak. Protože nás by to v tom bodě, tam, kde se zastavit, tam by nás to semlelo úplně na patrť. Ano. No to opravdu nejde, že se zastavit. Vy vlastně teď chystáte 7. prosince akci, vlastně už po čtvrté, po páté Betlemské kapli, ano, světlé nitky nad námi. Ano. Takže tím bychom asi pozvali rozhodně vás, milé diváky, kteří budete chtít zase s námi spolu prožít toto světlé počínání, tkaní světlých nitek, naděje a zázraků. Takže jste... Protože oni existují. Ano. Protože oni existují a my bychom letos určitě v tom příběhu začleníme tyhle ty naše nové poznatky a objevy o těch bytostech, protože ten příběh není něco statického. To není něco, co se nevyvíjí, že se neposouvá, že nereaguje na přítomnost. Jo? Je to takové živoucí tkaní. Živoucí tkaní. A zároveň tam lidé můžou prožívat něco, co si teď ani já nedokážu, jak bych jim to popsal slovně. Prostě přijďte a prožijete to, protože vy nebudete pasivní. Tak mě teda bavte. No. Stálo to tolik, tak jsem... No to je teda nuda. To jsem zase někam vlezl. Ne, takhle to nefunguje. To je totiž úplně něco jiného. To je živý děj, kde jsou všichni součástí toho děje a můžeme tam všichni vlastně zároveň být jako světlonoši. Protože tam dojde k nějakému závěrečnému aktu dějství. Který je ten nejdůležitější. Ten nejdůležitější. A tam se vlastně propojují ty lidské duše, které mohou svým cítěním, svým naladěním vzhůru, ať už modlitbou, přáním, prosbou, jenom tím dobrem, který v sobě teď v tu chvíli cítí, pomoct naší krajině, naší zemi, můžou naší pomoct planetě, můžou pomoct svým blízkým, nebo jenom sobě, že teď třeba řeší sebe, v pořádku, řeš sebe, protože to potřebuješ, je ten čas, tak to vyřeš, ale může to pomoct v tu chvíli. Takže to představení je pro nás důležité, protože ho děláme pro vás. Opravdu děláme ho pro vás s tou největší srdečností, upřímností a láskou, kterou prožíváme k tomuto světu, k přírodě, k lidem a i k naději, že se to všechno v dobré obrátí a že to zvládneme. Přestože si můžou nastat okamžiky neporozumění nebo okamžiky, kdy to prostě bolí, ale bude to dobré. Bude to dobré. A právě díky tady tomu vlastně ty děje, které jsme tady popsali, které vlastně jsou kolem nás, tak vlastně to jsou vlastně ty děje, které vlastně v tom příběhu zazní taky, které vlastně osvětlí, nebo které vlastně tam budou přítomny, takže věřím tomu, že si myslím, že když se člověk opravdu přijde s tou klidnou jezerní hladinou, bez očekávání a jenom bude naslouchat tomu svýmu vedení a tomu svýmu napojení, tak vlastně se utká se nádherná síť, prostě, která může zahalit celou naší planetu Zemi. Ale ono to nekončí jenom kolem naší Zemi, ono to jde do celého stvoření. To jsou tak obrovské děje, které vlastně možná ani právě nedohledneme, ale jsme toho součástí a které lidský duch v sobě objeví, tak se vytváří vlastně koloběh záření, které jde vlastně celým stvořením až vlastně do toho, až tam, odkud vlastně pocházíme, což je vlastně jako náš domov, je vlastně ráj, kam bychom se měli navrátit jednou. A to je asi taky hudba budoucnosti. Je to teď možná pojem, který... A navíc může být profanovaný samozřejmě a zdiskreditovaný minulostí, protože... Ale my se musíme naučit to minulost nechat za sebou. Už to fakt je... Nás už to tam ani nemůže pustit, jako, protože to je pořád takový to, že se pořád vracíme když k něčemu a vy jste mi tenkrát a proč jste mi to tenkrát takhle u to... Tenkrát už je tenkrát. My teď musíme koukat do budoucích časů. Do tam, pořád dopředu před sebe. A odpouštět se má. Určitě. A je to třeba opravdu. A ono, když totiž dojde k tomu odpuštění, tak vlastně člověk tak se člověku naplní nitro vlastně vděčností. A to je vlastně úplně, to je jedna ze základních jako pilířů, která vlastně člověka otvírá k tomu, těm milostiplným požehnání nebo těm zázrakům, které potom vstoupí na jednou člověku vlastně jako do cesty, které by vlastně teď ani ten rozum nevymyslel, ale cítíte, že se vám najednou jako začne otvírat, aha, takhle to je a tohle se dělá, aha, jo, že
mnoho lidí to takhle žije. A teď popisujeme jenom jako to, jak teď, čím jsme teď naplnění a čím, jak to prožíváme. Jo? Takže my, jako, je to jenom dělení se toho, jak my to teď vnímáme. A jak bychom se chtěli, jako, jak bychom chtěli inspirovat druhý. Protože věříme tomu, že to záření, které vlastně jako člověk potom tím, že tím prochází, tak vlastně září na druhé lidi magneticky a vlastně už jenom tím, že je a jenom někdo se říká, to je, jako co to je, to mě tak úplně jako, víte, a to ani člověk nemusí nic říkat a ono se to vlastně děje samo a to je taková možná prověrka, jakože, že... Protože vlastně v těch situacích, i teď, když tady natáčíme, teď tady nejsme sami. Teď každý tady z vás máte jednoho, dva, tři pomocníky. Máte tam spoustu těch tkalců, kteří už vám tkají z toho, co teď vám běží v hlavě, to, co prožíváte, už tkají další vaši osudovou nitku, kam bude směřovat vaše další budoucí prožívání. Takže tady je plno. Prosím vás, tady je fakt plno. Tady je to úplně přeplněný. A taky to tak i jako se jako učíme se to vlastně jako dělat, že člověk otevře oči, ráno se probudí, poděkuje za to, že mohl v klidu spočinout prostě bez bolesti, bez nemocí, bez nějakých jako karambolů v životě, který vlastně, že ta vděčnost, jo, pak může člověk se pomodlit, prostě poděkovat, jako to je, a i když jsme sem jeli, tak se člověk jako prosí právě tady ty všechny pomocníky a ty tkalce, ty bytostní, který vlastně nás můžou doprovázet, aby už jako tkali ty cesty, aby se to otvíralo, aby ta harmonie, která vlastně v tom setkávání nás tady všech, který, tak je to prostě nádhera se s váma potkat. A i když to někdy ráno teda bolí, jako jo, že se probudím a říkám si, jak to, že mě bolí tady? A co tady to? Já tady to jsem ještě necítil, co to je. Ale já do té práce musím. Jako, takže to se přiznám, že ono totiž... Samozřejmě je to pravda, souhlasím, ale chci, aby to taky znělo, že nejsme omilostnění, že bychom my neprožívali, že nás občas někde píchne. No, samozřejmě. A že cítíme, že ten podzim našeho života už taky přichází, že sil, byť by mohlo přibývat, tak někdy mám pocit, že ten den už nedožiju. Že už ve 12 hodin jsem tak vyčerpaný, že prostě to nejde. A pak zase druhý den je to dobrý a pak zase je to nějak jinak. Takže ty změny jsou tak obrovský. A to prožíváme jenom sebe a život na, jako rodinný a samozřejmě v práci a tak. A pak když si představím, že to lidi potom třeba ještě si do toho pustí ten obrovský šrumec těch mediálních zpráv a informací, to je na zbláznění. To je, no. To je fakt na zbláznění. To je asi... Ten říká to, ten zas tohle, to je takový to ententíky, dva špalíky, kdo má pravdu, vyletí z elektriky. Jako, tak prostě, takže to nevyletí. No. To prostě, to už nevíte. A další věc, která vlastně s tím souvisí, já jsem se o tom chtěl zmínit taky, protože někdy stačí se jenom o tom zmínit, abychom si to zvědomili a posunuli se. A nebo začali s tím něco dělat. Cokoliv vlastně my se teď děláme, mluvíme a šíříme to po tom internetu, tak vlastně to není naše soukromá věc. Je to jako, víte co, oni do toho všichni můžou zasahovat. I ta druhá strana si s tím může dělat, co chtě, překroutí vás, teď ta umělá inteligence, vymyslí si něco. Teď můžou cokoliv. Jako. A to vám dává takovou zvláštní nebezpečné myšlenky do hlavy, které můžou taky brzdit potom. Takže na to nehleďme, jako my musíme opravdu se snažit nacházet úplně nové cesty, nové možnosti. A když právě s tím novým poznáním, které takom přichází na zemi, a že přichází, opravdu přichází, a těch lidí tady po naší zemi i po celé světě určitě víc, které buď channelingem nebo nějakým tím dalšími způsoby přináší nové vědění a poznání pro pomoc, tak jich je spousta a to je pro nás důležité. Jo? Protože já třeba jsem si uvědomil, jak i teď tady v Praze jedeme, lidi jsou v takových těch autech, jak je provází někdo po Praze. No a všichni mají skloněný do mobilu a tam je vypravěč, který do mikrofonu jim říká a tady je tohleto a tady je tamhleto a oni jdou takhle. Jo. Pak, to je svět, který jako musí, ten žije svůj, ale my se musíme dostat do momentu, kdy prostě tohleto půjdeme jako mimo nás. My musíme vytvářet ten svět úplně vědomně nově. A ono i tím bojováním vlastně tady s těma věcma vůbec jako nemá smysl ztrácet energii, že ne, nedávat jim tu pozornost, tak. Že vlastně člověk může tím, jak dokáže věci
tvořit svými myšlenkami a svými obrazy, tak předbíhat vlastně, jako kdyby nebojovat s tím jako současným, ale tvořit vlastně ty obrazy v tom myšlenkovém světě, který mají obrovskou sílu. Že? To je, proto jsou všechny ty média a ty televize, tak to už neříkáme nic nového, to je, asi všichni už jako víme. Takže opravdu vypnout tu pozornost od tohoto a zaměřit tu pozornost vědomě na to tvoření té budoucnosti, jaká by měla být. A v tomhletom směru, když se bude probouzet a že se probouzí, a jsem přesvědčená o tom, že mnoho diváků, kteří na nás koukají, tak to prožívají podobně. Takže vám třeba neříkáme úplně nic nového, ale pro ty, kteří jsou třeba teď poprvé u těch obrazovek, tak třeba může jako náš příběh je inspirovat, jo? Že opravdu nekoukat na to, co ta televize, ty klasický televizní programy těch mainstreamových médií, prostě nekoukat na to. My to neděláme už tak dlouho, televizi nemáme asi 20 let. Já jsme dneska, když jsme navštívili Betlémskou kapli, nebo vůbec byli jsme tady v Praze, jsme se prošli a vidím, co se děje, tak si říkám, že jsme přijeli z jiný planety. Jako dobrý, ale cítím to, jak prostě ty kolem těch lidí vidíte, jak jsou v tom mediálním světě, furt ty mobily, tablety, furt jsou zrychlený. Ale mě potřebuje zároveň v tom cestě dopředu i zvolnit. A řeknu vám krásný prožitek. Si koupil jako nedávno nový budík a já jsem ho začal vnímat takový jako tichej a ten budík už nedělá to. Tik, tak, tik, tak. Ale oni tam rozpůlili ještě ty vteřiny na nějaký mikrovteřiny a on dělá. Jak tam to kolečko jede, tak on tam vlastně ještě zvukově doprovází vlastně ještě ty místa mezi tou vteřinou. Jo? To znamená, a tak jsem přemýšlel. Bych chtěla spát při takovýhle zvuku. Ne, my ho naštěstí nemáme ho tam, kde spíme. Ale uvědomil jsem si, no jo, vlastně dneska se vlastně už i do takových věcí dává, ale asi nevědomě, nevím, jestli to je záměr nebo není, ale vám to navozuje pocit strašně jako rychlosti. Mm-hmm. Vy posloucháte ten budík a pořád máte pocit, že už se něco děje, že už někam musíte být, ale takový, představte si ten starý budík, který dělá jenom takový to... Nebo ty hodiny, takový ty kukačky, no, jak ty pomalu, šišky tam visí. Já jsem tam měl pocit, že ještě ten čas jako zvládá. Že tam je ten čas, prostor, tik, tak, tik, tak. Ale teď, a nebo ty hodinky, a že vám fakt točou, úplně to jede, a vy si říkáte, zrychlujou strašně moc. Ještě to, že se zhora ten nás tlačí, zrychluje se pod tím tlakem všechno, i v nás, i okolo nás, tak lidi jsou takový, že si to zrychlí ještě sami takovýma hloupostma. Je to taková banalita, ale já jsem si to uvědomil nedávno, říkal jsem si, ten budík půjde pryč. Tak musíme koupit jiný. A ještě bych do tohohle doplněla vlastně potom i to, že teď nás asi tato doba učí jako k velkému ovládání, jako mistrovskému ovládání jako myšlenek, protože ta myšlenková hygiena v tomhle tom jako je veliká, aspoň pro nás jako velikou pomocí, protože člověk, a myslím si, že jako mnoho lidí toto prožívá, že opravdu jako dávat pozor, kam tu myšlenku, která do mě vstoupí a nemusí být třeba ani moje, tak ona otvírá potom obrovsky ty procesy toho strachu nebo nějakých obav nebo nějakých prostě běsů, které to tak nám taky pomáhá hodně to, že vlastně člověk, aha, tohle to ne, tak já prostě zaměřím pozornost opravdu na něco, co je konstruktivní, co je krásný, co je světlý, co bude pomáhat druhým lidem a už to vidím, vidět to v těch barvách, vidět to, jak všechno do sebe jako harmonicky jako zapadá, jak je to všechno jakoby tím světlem prostoupený a těmi zákonitostmi, které vlastně vidíme jako i v přírodě. Jako příběh, jako ano. Film, až tak živě, že se to potom zhmotní. Stane se to realitou. Jo, že jsme opustili takový to, jako, jak se sadit toho, jak by to bylo. To, jako, jo, to jsou všechno věci, které vlastně už jakoby odchází a vlastně jdou do zániku. A do toho je vlastně to světlo vlastně, které jakoby jde, ten paprsek světla, který vlastně teď, nevím, říkat, paprsek Ducha Svatého, který prostupuje vlastně jako tím naším bytím a způsobuje ten tlak, aby se to všechno jakoby vyžilo, tak to je tak očistný a tak jako přesahující nás lidi, který vlastně jenom člověk možná s úžasem jako vnímá a cítí, tak to je prostě aspoň jako
No, já, inspirovala si mě. Já tě poslouchám. Mm-hmm. Inspirovala si mě na dvě myšlenky a ta jedna, že jsem četl nedávno, jak dojít k duchovnímu, nebo že se nabízí nějaký kurz duchovního probuzení nenáboženskou cestou. Mě zaujalo to slovo nenáboženskou cestou. Jak se vlastně, nevadí mi to, v pořádku, vím, co tím dotyčný chce říct a naznačit, ale úplně vidím, jak zase za sebou taháme pořád ten moment, to slova náboženství, jak to je strach a díky tomu, a vy jste zase nějaký takový a takový a tady, a že kvůli tomu se nechtějí jako ničeho dotknout, nic slyšet, nic si přečíst, nic přijmout. A jak je to špatně? Že doslova už někde si dal tu práci, že napsal, já vás pomůžu nenáboženskou cestou. Aby se lidi fakt přestali tohodle bát, to je historie. To slovo je pro nás vlastně historie. Já jsem z legrace lidem, kde jsme byli a povídali, připomněl, že to slovo náboženství vlastně není původní slovo, to vzniklo velice později a předtím, když jsem nahradilo slovíčko bohoslovnictví. To zní úplně jinak. Vyvolává to ve vás úplně jiné obrazy. Ale úplně. Zkuste si to fakt jednou doma odcítit. A až potom přišlo teprve slovo náboženství a já jsem si tak jako v tom spatřil, že tam jsou ty ženy, ženství a vlastně mnoho církví mělo problém se ženami. Oni ty ženy vždycky přinášeli do toho života takový jako jiný pohled, chaos, trošičku tady to a tamhle to a ty muži z toho, ty muži z toho, ne chaos v tom negativním, ale najednou zbourali ty struktury těch mužů a ty dogmata. Muži se toho báli, tak kdo ví, jak to slovo náboženství. Já tam prostě vidím problém se ženami. Takže až přestanou mít tady ty témata, problém se ženami, tak to možná se to uvolní a začneme spíš říkat bohoslovnictví, co se mi třeba líbí víc. Ale zároveň jsem dokonce dostal do prostoru, kdybych chtěl zmínit, že s těmi myšlenkami, s tím myšlenkovým světem, který opravdu existuje, je tak reálný a tak důležitý o něm mít to poznání a vědění, že s tím souvisí používání našeho slova. Protože naše slova už pomáhají vytvářet myšlenky. Každý nějaký slovo, když píšete dopis, píšete SMS-ku, píšete cokoliv, nebo používáte při rozhovoru. Je v tom obrovská síla. Je v tom obrovská síla. A, taky mnoho. A s tím tlakem, který takhle přichází už celý rok, tak ta síla se do toho nalévá. To znamená, že tím, že jsme takhle ta zoraná pole, skypřená, jestli hezky řekla tady v zákulisí, že přichází možná čas, kdy přijde rozsévač. A ten rozsévače si můžeme ale představit v mnoha připodobněních. Musí člověk opustit opravdu ty náboženská... Jako, ne, že by byla špatná, ale hodně lidí si vzpomene na ty vošklivé, nepříjemné věci, které samozřejmě se staly, ale to, tím se nebudeme zabývat, musíme jít dál. Tam je důležité, aby byl člověk svobodný, že aby opustil všechny jakoby ty věci, které ho někam poutají, ale opravdu ta doba teď přináší opravdu jako důraz na to, aby vlastně jsme byli samostatní ličtí duchové, kteří jsou jakoby osobnostma, který vlastně dokáží se vřadit vlastně do toho jako spojení já a směrem vzhůru, stvořiteli. A nepotřebujete jako ty prostředníky, kteří vás nějak jako vycucávají nebo vás jako někde poutají. Přesně. Ale vlastně stanete se tou osobností, která dokáže vlastně v tom čistém, když stojí a v tom se všeobsáhlém jako dobrochtění myslí na ty druhý a chce vlastně pomáhat, tak vlastně tím pádem vlastně nepotřebujete jako se o něco opírat. A pak se můžete setkat na nějakým projektu nebo nějakém asi dobrém projektu nebo na nějakým jako akci a můžete vlastně společně spojit síly a vytvořit obrovský jako my teď třeba tady, že můžeme vlastně pro druhé zprostředkovat, že se propojíme a cítíme, jak je každý vlastně krásná lidská bytost, která jako když je v tom svém pevném postoji, tak vlastně může zářit a vytvářet to záření, ty magnetičnosti, které potom lidi vlastně spojuje. Já jenom doplním k tomu, že to s tím souvisí, že právě ta síla slova, který teď už třeba moc nemluví, je i součástí toho dnešního procesu proměny. Některé slova by se neměly vůbec používat. Hledejte sami, poznáte to brzy. Jako teď jsem měl sem k vám a tady u hlavního nádraží na té magistrále velký billboard, že nás zvou na demonický Halloween. Rozumíte, jo?
Já jsem se musel jenom pousmát. Říkám, co potřebujete spojit, abyste vyprovokovali nějakou emoci, nebo co, proč bych to, jako proč? Nehledě na to, že ten svátek by se podle mě do naší krajiny vůbec nepatří. Jako jo, my jsme, to máme jinak teď tady. Je to sem vmontovaný, jako všechny ty anglo výrazy a SMS výrazy a tak dále. A je to důležitý, je to velmi důležitý, protože třeba dneska ráno, když jsme se mlížili, tak jsem se svojí dcerou řešil jednu slohovou práci, tak jsme si to povídali, jsme si o tom a ona tam napsala, že v kontextu toho, že má domácí vyučování a že má zkušenosti s dětma, který se jí stěžují, jak chodí do školy a co to tam je hrozný a támhle to. A ona napsala, že má vztek na ty lidi, co to způsobili. A já jsem jí opravil, říkám, zamysli se nad tím, to slovo vztek, ty máš slovo vztek, mám slovo vztek. Budeš říkat mám slovo vztek, tak ho fakt brzy budeš mít. Vyslyší tě to, ten vesmír tě vyslyší, tak ti zprostředkuje ti tu moment, že fakt budeš mimo. To energie toho slova. A donutil jsem, říkám, víš co, než se vrátíme, zamysli se, zkus najít jiný slovo, který vyjádří přesněji to, co cítíš. Protože vím, co chce říct. A tohle to je přesně i výzva pro každého z nás. Protože už tím se naučíme vlastně ovládat a my dobře víme, že když budeme mít vztek na naší vládu a kdokoliv, tak co, my je živíme. Energeticky zase oni, mě vlastně to je taky energie, ona se nestratí a jde k ním, oni z toho čerpají a zase nám naloží. A vždycky to tak bylo, že když se člověk vzpomene do historie, to taky. ta z toho právě potom je, že jako, kolik je pozitivních zpráv od jak živa, co člověk jako tu televizi měl, tak vždycky to bylo postavené na tom, jako kde co se hroznýho stalo, že jo, a dneska jako úplně je to ještě o to víc. A člověk začíná vlastně jako člověk, začíná objevovat vlastně to, jako i my, že vlastně ta druhá strana, která je proti tomu světlu, tak ta je její nejlepší nástroj mít ty. Ano. Destrukce, negace. Tak, přesně. A tím si udržuje vlastně lidi v tom svým, jako budete mě poslouchat, budete mě živit, že jo. Takže tohle, v tomhle tom ta doba je úplně úžasná, že vlastně otvírá jako mnoha lidem poznání v tomto směru, no. A může to být zase to čestné. Tak. A je to taková rada, aby jsme si nenechali vzít svoji duši. Můžou vzít ještě spoustu věcí, ještě kdo ví, co ještě bude, ale nenechme si vzít svoji duši. Je to jiskra, protože ta jiskra je ta duše, to naše duchovní ladění, schopnost, vůbec schopnost se duchovně ladit a duchovně se povznášet a duchovně prožívat, tohle si nenechme vzít. To je naše síla. To je obrovská síla, se kterou nemůžou hnout, protože nad tímhle je jiný vládce. Nad duší a duchovním naším naladěním a spojováním je jiný vládce. A to je ten spravedlivý, ten jediný. Ať už si ho představujete jako světlo, jako cokoliv zářivého, krásného, tak ten nás nezradí. Takže to si nesmíme nechat vzít. To si nesmíme nechat vzít a zvládneme to všechno, co přichází a ještě bude. A přijde to osvícení, které vlastně... které teď už nastává. Probuzení lidstva. Probuzení lidstva. A všichni přece dobře víme, že to nemusí být všichni, že stačí jenom nějaká poměrná část. A pak se to tím skokem těch 12 opic vlastně překlopí a najednou, jak to, že to tak je? Stane se to. Že každý má ten svůj čas, že jo? A nikoho se nesmí tlačit, protože každý má tu svoji cestu. Může mít třeba cestu odmítání, ale je to jeho cesta, že jo? Takže člověk může jenom vlastně inspirovat. A tak je to správné. Takže pojďme pozvat diváky na nitky nad vámi, nad námi, nad vámi, nad námi všemi. Nad námi. Nad námi všemi. 7.12. to je sobota? 7.12. v sobotu. Od 6 hodin v Betlémské kaple tady v Praze. A můžete přijít vlastně už 5 hodin. Všechno ostatní nám můžete psát na web. Světlenitky nad námi.cz. Můžete se s náma spojit i přes stromia-život.cz, mnozí z nás znáte. A tady pod tím videem asi budou nějaké odkazy, link, kde jsou listy k zakoupení. Tak, přesně, všechno. Takže chceme zároveň vyzvat všechny spřízněné duše, protože v tomto světě, kde je toho tolik, a aby naše pozvánka nezapadla. Takže pokud se vám podaří dobře sdílet naše pozvání, tak všem těm darujeme navíc jednu vstupenku zdarma. Takže vstupenek je dost, takže můžete. A kdybyste nás chtěli podpořit, tak budeme rádi, protože jak víte, jsme výrobci krásných dřevěných věcí. Taky.
Takže stromy a živosti. A nebo jenom to představení podpořit. Minule nám pomohla jedna paní ze Slovenska, bylo to taky krásný, nečekaný, protože se nevíme, kdykoliv se sejde lidí, někdy jsou náklady pro nás větší, někdy menší, ale opravdu pro nás je důležité to učinit. Že se to stane takovou jako světlou nitkou v tom roce, pro všechny, takovou možná i tradicí. Dokud to jenom jde v tuhletu dobu a věřím, že se to přerodí zase v něco nového s tím novým, co přichází. Ale vy jste mluvili o práci s dřevem. Já jsem si všimla, vy jste začali vyrábět chatky, garáže, ale i tiny housy, tak krásný domečky ze dřeva. Jo. To má tak krásnou energii. Já jsem nestačila sledovat všechny ty fotky, které se tam dali z vašich toho, co jste už postavili. Nádhera. Takže vyrábíte teď nejenom dřevostavby. Nejenom interiér, ale exteriér, protože tak, jak přicházely ty změny vlastně už od začátku roku, kdy jsme vážně jsem už uvažoval, že tu firmu neudržím, takhle, jak to je, říkám, to už nemůžu zvládnout, protože kdyby jsme byli jenom sami dva, tak ještě, ale že tam máme ještě ty naše děti v tom zaměstnaný, tak jsme říkali, tak to nevím. A najednou přišel nápad, kluci mě inspirovali, tak jsem se odvážel a jak se to rychle poskládalo. To byl tak rychlý jako sled událostí, že když se teď ohlídnu, já totiž na některé věci potřebuji dost času. Jo? Já jsem sice jsem jako v paně, ale jsem na kraji, takže ta váha mě tam ovlivňuje dost někdy a váhám. Naštěstí máme ty dva syny, protože diváci asi někteří neví, že máme dva úžasné syny, které nám pomáhají. Samozřejmě dceru, která... Dcera, která je s náma v tom divadle. Ano. A pomáhá nám s tím divadlem. Takže se to událo, takže stavíme i tady ty věci a děláme to jinak. No. Děláme to jinak, protože se snažíme s těmi lidmi o těch věcech hovořit trošku ještě jiným způsobem, než jenom vzít to jako zakázku. A zatím se nám potvrzuje, že jsou lidi překvapení, jako jak s nima jednáme, že to ještě nezažili. To věřím. Takže doufám, že pokud někdo z vás bude chtít, tak samozřejmě jsme připraveni. A ještě bych zmínil možná to, co máš ty, to nové, že je možnost si poslechnout velice krásné, inspirující duchovní texty i texty, které jsou channelovány na novém projektu, který jsme vytvořili tady pro moji ženu a jmenuje se to Via Media Lucis, kde můžete na YouTube najít všechny tyto texty k poslechu zdarma. Takže si tam můžete poslechnout, nechat se inspirovat, nebo taky třeba občerstvit, nebo třeba jenom tak si spravit náladu, nebo možná tam najdete i odpověď. Takže tam je taky taková novinka. A zmíníme, odkud čerpáme? A tak těch inspirací nebo těch podnětů je spousta. A myslím, že naši diváci, když budou chtít, tak to objeví. A nejsme tady naposledy a mnoho věcí se ještě uskuteční, protože už jsme tady v zákulisí plánovali něco, takže nebo překvapení, moment překvapení je důležitý. Odkud to čerpáme. Moc vám děkuji za naplněný rozhovor a těšíme se do Betlemské kaple 7.12. To bude síla a krása v jednom. Mám trému. Nevím, uvidíme, ale budeme se snažit, určitě. Budeme propojení. Bude to o setkání, o světle. Tak. O energiích ovšem. A vždycky tam taháme linky, taháme nitky tady pro cesty k sobě pro vás. Takže určitě. Budeme na vás myslet a věřím, že se zase brzy setkáme, protože teď je to tak spontánní to dění a obrovské, že... Plné dějů. Buďme připraveni. Ano. Buďme připraveni. Držte pozice, kupte si vajky, pruty. Já to si dělám, legraci, ale já ji mám. A děkujeme. Děkujeme vám všem. Děkujeme. Děkujeme srdce.